Dámy a pánové, fanoušci MMORPGček, nacházíme se u další hry, ale tentokrát nepůjde opět o World of Warcraft. Tentokrát se vrátíme do takový trošku větší nostalgie, obzvlášť pro mě, protože dneska vám ukážu hru mého dětství, u které jsem strávil hrozně moc času. Já bych se přiznal, tak já jsem na téhle hře byl velmi závislý, takže to, že vám ukazuju tuto věc, vám ukazuju hodně svého soukromí, protože tuhle hru jsem hrál třeba i o prázdninách 24/7, jakože jsem třeba nechodil ven a zůstal jsem doma u počítače, jenom abych prostě udělal tu 90. Takže doufám, že si na tomhle opět nevybuduju nějakou závislost. My se nacházíme na privátním serveru, nejsme na Ofiku. Ofik totiž vypadá nějak takhle. Nikdo tam není a nikoho ta hra už prostě nezajímá. Skončilo to přesně tak, jak některé hry končí. Tvůrci zašli prostě moc daleko a hráči si jim na to vybodli. Ke všemu Forestory je ještě strašně pay to win hra, takže když máte pay to win hru a ještě vám tam tvůrci sypou víc věcí do item shopu, zvyšujou vám větší úrovně předmětů, abyste si kupovali víc věcí, je to k ničemu a nikoho to prostě už nezajímá. No ale vyšel nový privátní server, který se jmenuje For Classic. Vlastně dříve byl ještě For Ancient, ten už teda teď není tak oblíbený. Tohle je zase takový fresh začátek. Podle všeho, co jsem slyšel, tak se tady má jet opět úplně odznova. Mají to být ty starý koleje a má to být prostě to starý dobrý Forestory, co jsem hrál. A přesně z toho důvodu já si to jdu zahrát. Takže si můžeme vybrat mezi vílou, člověkem a felinem. Neved neboli felin je velký, vypadá něco jako takový vzpřímený ork, což samozřejmě je to taková kočka. Hodně životů, málo many. Hodí se na ní třeba varior, protože má právě hodně životů. Pak tady máme vílu, která pochopitelně už asi víte, je spíš magický typ, takže kouzelník, priest nebo zaříkávač. Víla má tedy hodně many, málo životů. No a pak tu máme člověka, má středně many, středně životů, takže je to takový ten střed. Kdybyste měli zájem hrát tuhle hru, je pár klas, kterýma doporučuji začít. Základní klasy, který doporučuji ze začátku, je bojovník. Může během kombatu střídat meč se štítem a sekerou či kladivem. Štít je opravdu overpower věc v téhle hře. Minimálně proti nemagickým klasám. Stínový běžec, lukostřelec, archer, jasně, chápeme se. Proti těmhle těm klasám je prostě warrior nezničit. Pokud máte equip. Rozhodně doporučuji bojovníka, toho taky půjdeme dneska. Lukostřelec je strašně broken z toho důvodu, že může bugovat šípy. Vy asi teď vůbec nevíte, o čem já mluvím, ale vy, co jste hráli Forestory nebo hrajete Forestory, tak víte, že lukostřelec je neskutečně broken, protože můžete bugovat šípy. Priest je samozřejmě super, když budete priest, tak vás všichni budou milovat, protože je budete healovat. A pojmenuju se třeba... Pojmenuji se Showman a Showman mi vyšel, takže jdeme do hry. Je to dlouhá cesta z Goru do vojenského okrsku Magnatia ve Valorianu. Je velká čest, že patříš do armády Valorianu a dál jsem to nestihl přečíst. Takže nacházíme se v tréninkovém táboře Lonbeli, já už to znám, takže já už vám to můžu rovnou vyprávět. Ta mapa není nějak extra obrovská. Já už jsem o tom natáčel jedno video, klidně si ho můžete pustit, o tom vlastně, jak je tahle hra pay to win. Kdybych to měl popsat velikostně, takový horusle, já bych možná řekl jako Stormwind. Ta mapa není tak obrovská. Tady hlavní město Valorianu Keter není jako obrovský jak Stormwind, rozhodně ne. Jinak ano, jak už jste si všimli, tak tahle ta hra prostě vypadá staře. Je to prostě hra, která byla vydána v roce 2008 a všichni mají nejradši to starý dobrý Forestory z toho důvodu, protože to mělo nějaký to kouzlo. Mělo to fakt drive. No a my teda teď plníme základní questy tady. Já už si nasadím základní předměty, co mám. K našim úkolem je získat Besinu pečeť a Iblinovou pečeť. Tady máme Bes, což nám tahle víla dá právě teď úkoly. A naším úkolem je zabít 3 malý moráje. Takže jdeme na to. Tak a tady jsem dostal rovnou bodky. OK. Tyhle začátky jsou úplně nejlepší. No a jako když si najdete potom nějaký jako vybavení na vara lepší. PvPčko s varem, to je... Tak tady máme Iblina. Působí to na mě vlastně mnohem líp než ten Alots Online, co jsem vlastně zkoušel. On mi zmizel. No já jsem na téhle hře byl závislý. Já jsem opravdu byl schopný nahrát prostě za jeden den strašně moc. Tohle je první hra, kde jsem byl jako malý pískle okradený. Já jsem si strašně dlouho šetřil na jeden předmět, který už měl efekt. Pamatuju si, byla to dračí velkošavle plus 17.
Takže jestli ty zloděj sleduješ to video, tak ti opravdu děkuju za tuto cenou lekci. Přišel za mnou týpek a jako mě bylo 12, jo. Já jsem byl opravdu naivní, já jsem vůbec nevěděl, jakože lidi jsou zlí na světě, bohužel. Týpeček se mě zeptal, jestli mu jí půjčím tu zbraň. A já jsem mu jí půjčil. No, já jsem jako říkal, dobrý, tak já ti půjčím a teď mi ji vrať. Týpek se odhlásil a já jsem tam čekal třeba 10 minut a jako čekal jsem, aha, a jemu to asi vypadlo. Nevypadlo. Přišel jsem o předmět, který jsem si šetřil několik měsíců, tehdy jsem na tyhle věci šetřil strašně dlouho. Jo, my ten úkol máme už hotový. Aha, jo, já jsem tady tak zabraný do povídání o mé závislosti a o tom, jak jsem byl okraden, že jsem zapomněl, že já už mám quest hotový. Můžete se ponořit samozřejmě do questování, což jakoby já vám na rovinu řeknu, příběh tady nějaký nehledejte. Máte tu základní příběh, který prostě je strašně low a odehrává se prostě během levelování, ale žádný expanze tu prostě nejsou. Druhý způsob, jak tady vlastně levelovat, naprosto jednoduchý. Jsou tady vlastně tajné dokumenty, což jsou jakoby lokace, kde bojujete proti ostatním, prostě tomu druhému národu. A tam můžete vlastně levelit. Máte za to víc zkušeností, nicméně vás tam můžou prostě jakoby lovit ostatní hráči. Máme tu hráče, je vidět, že tady opravdu někdo hraje, což mám radost. Ono se to na první pohled možná zdá jako obyčejně, ale těch lidí je tady opravdu strašně hodně. Tvůrci tady přidávají nové věci, nové mounty, nové sety prostě, to je jako strašně super. Tak, truhlička level 10 nám nabídne jeden dokument. Nabídne nám obyčejnou sekeru plus 8, která je jakoby už jako vylepšená lehce. Vidíte, jak se červená ten její nápis lehce. To nám docela pomůže do toho terečka, takže to využijeme. Máme tady hnědýho koně, který ho určitě aktivujeme, ať máme nějakýho mounta. A máme tady prostě zase klasicky truhličku a máme tady ještě 140% elixír, který nám vydrží na jednu hodinu. Vytvoříme si koníka. Byl bych možná radši, kdyby vlastně tady neposílali ten předmět, je to prostě takový, já nevím, tyhle, tak ať se to ty lidi naučí prostě hrát bez toho, poslat prostě vylepšený předmět, aby se někdo necítil ublížený, že mu to nejde. Já jsem snad jediný hráč, který dobrovolně to chce špatný, protože vím, že je to prostě strašně naprd dostávat všechno do začátku, to potom není žádná výzva. Já právě kdybych měl říct, tak já tuhle hru znám mnohem víc než Vovko. Dáme si ještě ten šestý smysl, ten dělá to, že mi odhaluje neviditelný nepřátelé. Já jsem nikdy nepochopil, proč Warrior má tuhle tu schopnost, protože už tak je to prostě tak strašně overpower postava, že prostě tohle to je kamínek na vrch ještě. O kurva, pryč. Jako představa, že máte stíňáka, který může být neviditelný, to jste snad doufám pochopili, že stínový běžec je jako rogue, že se prostě schová do stínu. Tak var ho vidí. Prostě stíňáci nemají vůbec šanci proti varům. Absolutně vůbec, protože var si ještě k tomu dá štít. Čeká až někdo vystoupí z toho portálu a mě úplně zdevastuje tady. A tady máme bohyně. Tohle je právě něco, co se mi nelíbí tyjo, v té hře. Že vám tady dávají prostě šanci na ty vylepšováky. Hele, bonus za denní přihlášení. Co v něm budeme mít. A tady máme další bonusy. Paráda. 0,01% šance na to najít lepší jezdecký zvíře. Tak jako se s mým lakem z Vovka si myslím, že na tohle můžu zapomenout. Takže já si to hezky posunu sem nahoru. Nejvíc to vypadá tak, že padnou arkánovy činidla, který vám dají jakoby takový bonusy na zbraně a zbroje. A přesně to jsme dostali. Oh shit. Tak tohle je přesně předmět, který chcete mít. Mějte ho a ve hře budete skvělí, když budete ještě bugovat šípy. Pardon. Dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte sdílení. Ať to vidí co nejvíc lidí. Jestli se vám Forstory líbí, dejte vědět. Počítám samozřejmě, že pro fanoušky Warcraftu tohle asi není úplně ideální šálek kávy, ale pokud máte rádi Forstory, není problém, můžu natáčet nějakou menší pasáž z této hry, protože mě to prostě baví a není to problém. Takže se mějte. Čus.